Jmenuji se Filip Urban a když jsem kvůli zranění musel skončit s profesionálním tenisem, automotiv, který do té doby byl mým velkým koníčkem, se stal i mým zaměstnáním. Moje práce má velmi široký záběr, od čistě technických záležitostí po osobní komunikaci se zákazníky. Myslím, že mám dobré vystupování, což se hodí hlavně při komunikaci s klienty a prezentaci produktů.